Je mi úplně na píču. Já na dnešek spal 3 hodiny a dneska mám dělat content pro svoje editory. A jak to mám udělat, ty vole, když jsem jednou nohou v hrobě? Tak, tohle jsou novinky season 7. Hnedka na začátku samozřejmě nejdůležitější věc. Novej login screen. Jo, nová mapa, která mě vůbec nezajímá. Jo, nový executiony, to už jsem si koupil. Ahoj herďo, o co jsem přišel a kdy bude mým. Smaž to v názvu videa, teda streamu, kámo. A za otázkou se píše otazník. To je jako všechno, a to je všechno, jo? Aha, a kde je to o těch percích? Co to je za šický video, ty vole? Tvoje kámoška samice chce jen píchat. A ty, jako samec, chceš dlouhodobý vztah. Svět se opravdu mění. Samozřejmě udělám ti nějaký plán, prostě pořádně opíchej, ty vole, prostě... Dej si... Uprostřed toho koitálního styku, prostě ho vytáhni, vezmi to nejčernější, největší dildo, co najdeš v sex shopu a nenápadně jí to tam vrát. Aktualizace hrdiny. Udělali jsme změny u seznamu chvatu Valkyrie a Strážce a udělali je úplně kurva brutálně broken, abychom jim dodali na rozmanitosti. Jo jo jo. Takže všichni budou hrát teďka jen Wardeny a Valkyrie a celý náš čempu je v prdeli. No jasně, a proti mě taky Warden, tak aspoň to naučí někdo. Jo, bože. Já upřímně nevím, co se děje. Lol. Oh shit, ty vole, dobře já! Ne, ne! Okej. Okay. Oh fuck, ne. Ne, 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 ne. Ah, and you're done! Tak, pojď, baby. Tak, viděl jsi, jak jsem mi penetroval? Victory! Takhle na ňu musíš, aby s tebou chtěla vážný vztah, kámo. Ježíšmar, já jsem tak rád, ty vole. LOL! Mizeru! O ne, ne! Oh. Je, no to si děláš, ale za ku... Já jsem stál před ní! Běž do prdele! Clutch as fuck, to nebyl clutch as fuck, to byl lucky as fuck. Mizeru. Oh shit. Ježišmarja. Kamu, ale já ti to dávám zadarmo. Jsi špatnej. Jseš kus ptačího trusu na psím hovně! Ježíši! Mizeru! Ne! Ne! Aha, okej. Okay. Ne, to nebyl dobrý boj. To nebyl dobrý boj. Vyliš si. Špíno. Nelidská. Neumíš nic jinýho než jenom chargeovat ten posranej shoulder bash. Čau prcínku, jsem to, jak jsem říkal, hezky production, OK. Boy. Tipsy drinker, tak pojďte pane, tipsy drinker. O můj bože. Dobrý. Akorát... O můj...
Victory. Yes. Reddit už bol, kámo, proč? Proč tě nenaučili číst? Státe! Hás! Spelu Luanzo de Fakpelan! Mizeru! Ok, já jsem čekal, že to dočne. Já se soustředím. Oh fuck. Co? On tím, že mě bodnul, tak tě připravil o staminu. Já si prdel. Praskej! Tak, další samice probodnutá. Ty hlavy si nevšímejte. Vlastně myslím, že to je ideální ženská. Tohle je ideální ženská. Prostě všechno, co muž potřebuje u ženský, a všechno to nadbytečný už tam není. Je to jen vtip, jo? Já jenom vtipkuju, OK? A co pusa? Ježišmarja, pusa. Přestaň být náročný, dvě díry stačí. Jo, spadí. No tak určitě. Chlapec se chtěl zhodit. What? Tak to, ten per je furt stejně blbej. Ten sidelight je furt stejně na hovno. Tak opět tím děláme ideální úpravu, tak. Váš stroj na sex je připraven. No pořád je tam ta díra v krku. Ježišmarja. Ježišmarja, kámo, to fakt přeháníš, ale. To fakt přeháníš, to už je trošičku moc, nemyslíš? Ale jako technicky máš pravdu, no. To fakt přeháníš. Na krk nasadíš pytel, omg. Poliká zcela jistě. A můj bože. Ježišmarja, to je ninja, ale... Docela pěkná variace hrdinů, tyjo. Jsem potkal tři wardeny, ale... Tak co budeš dělat? No do prdele! Okay. No ne! Co? What? Co? Budu mít trochu problémy se staminou, no. Debil! Au! Victory! Nice. Co? Fuck! Oh shit, jako nandal jsem mu solidně, ale... Ty hajzle! Ty ze mě bejtíš emoty a pak... Oh. Teď sebe udělám dětku. Na svém světě. Můžeš to... Fuck! Tady toho koho jsi nezasloužil. Aha. OK. To vůbec nevím, co měl znamenat. Wow. Stechni! Feels good, man.
Skywhite, ty seš platina, co? Ty seš platina, co? Docela kus hovna, hej!